se dotažené pořádně. To bych nedělal. To bylo velmi rychle. Ale zase proti svahu, ne takhle. Tak, a dozadu. A nabul se dozadu, tak se postav, teď si sedni. Sedni si. No to nejde sednout si. Tak, a takhle, jak máš teďka tu hranu, vidíš, jak to máš? Zkus si jít takhle. A dívej, a takhle, lehce doprava, doleva, doprava, ano, přesně. Nahni jednu ranu, tak, a teď na druhou stranu. Teď si otoč na druhou stranu, leva dopředu, ne! Leva dopředu! A to moc nenajedu, a skončí v tom srdcu tam! Jedno, on ví, co pochopil. A to ví. Hezky! Hezky, jo, krásné. Tak tam je, no. Dívej se, dívej, jak jede, dívej. Jenom nohu jede. Najedu! No chvíli spadli! Braško, jel jsi, už nejedeš! To je strašně umávné. Ty brýle vezmu. Na přední hranu, tak, ano, výborně. Bracho, jedeš? Já se zvědám, jak zabrzdíš. Už to ubíš. Náročná šichta.